Dobré ráno. Dneska je co úterek a jdeme na váhu. Dneska máme nohy, ty vole. Dneska máme nohy a musím dojet dřepy a já jsem si včera tu injekci TRTčka. Čekaj, ukážem váhu. A včera 94,8. No, tak asi jsem byl zalitý vodou. To je jedno. Včera jsem tu injekci teďka dal do prdele. A úplně můj prdel do píči. Já tam mám vlastně to teďko dvakrát týdně, to znamená 75 mg, 75 mg, asi 150 testiáků týdně. A no, asi jsem trefil něco špatně. Au, moje prdel, já mám dneska jedno, jo. S tím, že od dneška rozjíždíme i dřepy, já jsem nedřepoval 3 měsíce, ne dva. 2 měsíce jsem nedřepoval, jsem dal vlastně ty 300 a pak jsem přestal dřepovat. A pak jsem měl takovou tu dietu a to jsem nedřepoval celou dobu. Takže tak. Takže dneska rozjedeme dřepy po 2 měsících a uvidíme, co tam zůstalo. Vemu si zápisník a začnu se zapisovat váhy s tím, že budu konzistentně 5x5 a 5x3. Budeme to furt střídat a bude to powerliftersky a nebude to žádný doselhání, sračky a podobně. Jo. Takže takhle budou úplně moje dřepy. Pičom, žíl na břichu zase, to je masakr. 93 kg, no. Aby šlo. Jdeme si na snídaně. Dáme si asi fyzíkček, klasika. Jdeme na snídaně. Každý den víc a víc vyfouklý svaly. To je strašný. Skurvený TRTčko, fakt mě to nebaví, ty vole. Jsem úplně na piču, fakt. Jako ta psychika je hrozná v tom TRTčku. A jednou, vole. Jdeme se najíst, pičo. A dáme pak druhé jídlo a jdem do fitka. Uvidíme, jak ta váha bude skákat, protože je 93,3. No, uvidíme, uvidíme. Tak to snídaně se mi nebude, je to furt prostě 5 vajec, 4 toasty, šunka, sýr, to je 50 gramů protein, shaker, vejnej glasečka, shop, slovej kód, trem 5. A my jdeme jíst. Jinak takhle přemýšlím. Všichni říkáte jako, že když jsi nasypaný, tak ta síla roste úplně extrémně, aniž bys musel se nějak snažit a tímhle s tím prostě bulkem vám chci ukázat, že to tak není. I přesto, že prostě nechci mít tolik jídla a nebudu nabírat tak extrémně, tak se budu snažit být surplusu, abych nabral fakt aspoň těch 100 gramů, 50 gramů denně. A chci vám ukázat, že když máš systém a prostě víš, co děláš, tak tu sílu prostě budeš nabírat. Třeba na prsa a na ramena tohle tě jako nebudu, protože si chci ty zranění prostě úplně srovnat. Deadlift si taky ne, protože jsem včera cítil u tréninku prostě to křídlo. Ale dneska, nebo od dneška, pojedu systémově ty nohy, ty dřepy a s tím, že budu jezdit i hypertrofně, to znamená, že prostě ten rozvoj síly bude dost těžší, když vlastně jdeš nějaký silový trénink, tak jsou ty hypertrofní cviky úplně zbytečný, jako odjet předkopy, hakeny a hovna. To jsou prostě věci, co tě zpomalují v tom progresu na to nabrat sílu. Je dobrý prostě tam zakomponovat věci, které ti tu sílu dokáže rozvíjet, jako třeba leg press. Ten je super i na deadlifty, i na dřepy. Ale ukážu vám, že piči, furt ty vlasy už mě serou. Že když máš ten systém a jsi prostě v TRTčku, což já jsem prostě jako naturální hranici normálního člověka, můžu být i méně testiáku než ty teďko prakticky, nebo maličko víc, ale prostě jsou ty naturální hranici, tak si ukážem prostě, že i tak člověk dokáže nabírat tu sílu pomalu, systematicky, když máš ten systém. Takže taky malinký kecání. A tak no. No, jak říkám, po dlouhé hypertrofii, to znamená, že to bude trošku těžší, ale prostě každý trénink budu zvedat víc a víc. S tím, že prostě bych chtěl zvednout nějakou za těch 6 týdnů 250 kg na ten dřep,
Safety bar pojedu, já normální dřepě nemůžu kvůli ramenu a tak. Takže 250 kg a až to nasadíme, tak tam rozjedem na 330 kg dřep do 105 kg body weight, něco takového. Takže ať si nemyslíte, že jde prostě jenom o ty steroidy, jo. Valery Wheels taky kecal o tom, že jeho jednu z posledních příprav na závody jel čistě testák v nízký dávce a poslední 3-4 týdny tam prostě pustil víc látek. Druhý jídlo, 75 gramů rýžové kaše, 50 gramů protein, přesně jak jsem řekl. To sníme a ani ne za hodinu na trénink, protože je to malý jídlo. Je to rýžová kaše s proteinem, což se prostě rychle střebá a jak je to malý, tak se střebá úplně. Nezatěžuje to, je to v pohodě. Netěším se na nohy, nechce se mi, ale zničíme, dáme si asi Valium a učíme. Takže tak. Ty pičo, už jenom jsem usnul a jsem úplně rozlámaný. Ze včerejška mě strašně bolí celý záda. To je ta regenerace na tu náhlu, to je v piči. To je v piči, no. Takže, co my si dáme? My si dáme Metrage. Dáme si Metrage, Tropical Blast. Kdybyste si kupovali Metrage, tak si koupíte jablečný, ten mi chutná o dost víc, ale tohle jsem taky nejšpatný. Dáme si jednu odměrku, požerem nohy a nohy budou prostě peklo. Takže jedna odměrka. Ještě takový nejglásnička shop, svojí kód TREM5 na všechny tyhle si pre-workouty. Máš tam slevu 5%, což si prostě vyplatí, že jo? Jen za to, že napíšeš pár písmen. Celkem si se oblíbil ten pimp teďkon, že fakt naložený je stačí odměrka. Takže ten prdne odměrku, to je jak od proteinu, ču na to. To je úplně přervaná vším. To je jedna odměrka, má 500 mg soli, 60 mg draslíku, 10 gramů citrulinu, 2,5 gramů glycerolu, inositol, agmatin sulfát, vazodrive, nevím, co to je nějaká. To je něco na žilnatost. To je jedno. Je to fakt předvaný. Takže jedna odměrka. Dáme si jednu kapslu hymbinu. Dvě kapsle asi pump. Já prostě na ty nohy nemůžu jíst než dvě kapsle. Protože mě to fakt přepumpuje a nemůžu nic. Takže dvě kapsle asi pump. Jedna odměrka kreatinu, což je 5 gramů. Opa. A arginin. A regininu tam dáme potřebu odměrku. Tady. Tady máme chemikářský království, ty vole. Tak, argininu 5 gramů. A to. A něco novýho na trénink. Musím si vydat druhou tašku. Druhou flašku, ale první si skočíme ještě prosůl a hodíme tam cca 2 gramy soli, protože jsem vycucaný. Tohle vedro dává fakt zabrat. Takže takhle, 2 gramy soli. No. Tak a novou věc, co budeme dávat do tréninku. Ačkoliv jsem přišel z té diety, mám 300 sacharidů na den, což je málo, je prostě dextroza, nebo glukóza. Je to rychlý cukr. Je to cukr, co se prakticky nestřebává, ty ho vypiješ a prakticky hned funguje. Hned ti spe prostě do těla. Je to prostě čistá energie, hned prostě, jo. A budu to popíjet skrz celý trénink. Pak si budu kupovat maltodextrin, což je středně rychlej cukr. A toho se budu dávat během tréninku, protože jsem prostě vycucaný, potřebuji nějaký sacharidy a nebudu to počítat do jídelníčku. Kdybych to počítal, tak je to 360 sacharidů. Toho se počítat nebudu,
budu to dávat prostě, jakože to spálím během tréninku, abych si udržel tu energii během tréninku, že jsem unavený, 300 sacharidech, je to tam pro mě strašně málo. Já mám extrémně žilnatý břicho, mám všude žíly, jen jsem prostě sval vyfouklý, tak proto jsem vypadám o dost menší, že nejsem nasazený prostě, no. Jinak to triko je úplně boží. Čím na to? Je úplně boží. Traky na vejnej galaxy, když tak. Každopádně, tak dextroze, já si ji připravím do flašky, dám si flašku prakticky do půlky vody, nadmu si tam 60 až 80 gramů dextrozy, asi 60, a budu to pít skrz celý trénink. Takže většinou si odjedu před kopy, teďkon, nebo odjedu si půlku prvního cviku a vždycky dám třeba sip, znamená, že si popiju, piju normální vodu, pak zase dám sérku dvě, trošku popiju, a mi to lidi na celý trénink celá, ať prostě si udržím ty cukry trošku v těle. To je tak. A jdeme cvičit. Tak, my si vysvětlíme v rychlosti trénink, protože vy na tréninku nechci kecat, protože to bude tak na 2,5 hodiny ten trénink, prostě klasika nohy. A co vytáhnu tu peřinku, opa. A budou to. První se prostě trošku rozehřem, trošku se rozhejbem. Potom půjdeme na předkopy, tam půjdeme 4 pracovní, já na ty nohy jdu prostě víc pracovních sérek, než na všechno, u všeho jdu 2 až 3, u těch nohou prostě všechno po 4, je to tak, prostě ty nohy potřebuju fakt na píču zabrat. A půjdeme předkopy, půjdeme výbušně nahoru, podržet pomalu dolů, trošku to si změnit, nepůjdu žádný, nahoru dolů, tam půjdeme prostě 4 sérky, 10 až 12 opakování, pak půjdeme dřepy na safety baru, tam opatrně, ale půjdeme 5x5, ne do selhání hlavně, potom to vidím na leg press, tam budou 4 série, 8 až 12 plus drop set, haken dřepy, 4 série, 8 až 12 plus drop set, a pak už to domrdám. Vymyslím si něco, buď nějaký výpady, anebo build squat, prostě 3 až 4 série, 12 až 20 opakování, prostě nahoru, ať se tam půjde. To bude celý trénink, jsou tu kvadráky, lejtka seru, ty rostou, stačí nasypat a rostou, u mě to tak bohužel je, za to jsem rád. Kam, ty idiote, dobrý, on mě odbočovací pruh a stejně jel v našem pruhu, co se jde do mě, to je idiot. No. Takže tak bude vypadat můj trénink. Jdeme začít.
kids can't get. Trénink byl skvělý, mám skurvený hlad a klasika jídlo, 75 gramů rýžový kaše, 50 gramů protein a hodím si tam banán. Jsem hodně screen, co jsem nazvedal a každý trénink budem zvedat prostě váhu. Buď to bude stejný počet opakování, větší váha, nebo menší počet opakování, o dost větší váha. To znamená, dneska jsem dal 4x5, 180 na dřep, tak příště půjde 4x3, 200. Potom zase 4x5, 200, 4x3, 210 a furt dokola prostě přidávat. Tady máte screen, co jsem nadvedal teda, nohy mám úplně na sračku, jak jsem dlouho nedřepoval. Na mých prstách, tam jsem odjel 500 kg na 10 opáček, úplně v klidu. Takže masakr. A nebudu to zdržovat. Pak mě čekají 3 jídla, zase klasika, 60 gramů rýže, 200 gramů kuřecího a počkáme 2-3 dny a podle mě je to málo jídla, že přibírat nebudu, tak pojďme mi trošku přidáme. Takže tak. Díky, že jsi koukal na video. To byl leg day. A vidíme se zase u dalšího dne. Teď máme rest day, to znamená, že natáčet nebudu. Pozítří máme ramena, triceps, biceps. Na to se těším. Měj se. Čau.